Jak si užil premiéru v dresu Dukly Hlava, se ptáme Matěje Střízenského, obránce, který dnes naskočil do prvního utkání za žluto-červený tým právě na ledě Vítkovic, a dva body. Určitě premiéra vítězná, to potěší víc asi než ty dva body. Samozřejmě jsem rád za to, že se mi povedlo dát dva kanadské body, ale za to můžu poděkovat celému týmu. Určitě to byla zásluha celého týmu, nechci říct, že to bylo jenom moje nebo takhle, ale ta týmová výhra je daleko víc než ty dva body. Jak ty jsi užíval celkově ten zápas tady v Ostrava Areně? Užíval jsem si ho maximálně, co to šlo, protože dlouhou dobu jsem nehrál, měl jsem nějaký problémy v dřívejším klubu díky jednomu člověkovi, který si na mě zasednul trošku, a tak jsem byl strašně moc rád, že se to nějak vyřešilo, a už jsem se strašně těšil do zápasu, a co je víc, než prostě přijet, vyhrát a je domů, super. Pojďme se dostat k těm dvěma tvým kanadským bodům, které potom nakonec vedly vlastně ke dvěma gólům. Takže popišme tady, jak se to všechno seběhlo. Tak první asistence byla, první kanadský bod byl v přesilovce, kdy vlastně jsme vyhráli buly, a tam mi to výborně Kája posunul žábou na druhou stranu a já jsem vlastně mu to vrátil, on to propálil po ledě. Super gól z jeho strany, a ten druhý vlastně jsem dostal od Uliho nahrávku po modrý. Celou jsme se o tom bavili v zápase, že bychom se tam mohli nahrát. No a pak tam asi Čagej hokejku jsem trefil, ale to bylo náhoda, já jsem se snažil obstřelit prvního hráče, no naštěstí to zapadlo brány. Takže spokojenost s dnešním výkonem, jak týmovým, tak i svým vlastním? Jo, určitě, maximální. S týmovým byly tam nějaký nedostatky, trenéři nám říkali, podíváme se na ně, zapracujeme na nich, a se svým určitě taky, měl jsem tam asi 3 nebo 4 takový blbosti, na kterých musím zapracovat, ale jinak prostě vítězství, super. Teď to trošku zlehčíme, nezbývá se než zeptat se na zápisné do kabiny a za první body, už něco proběhlo? Neproběhlo nic, nevím, jaký je tady sezemí, musím se o tom pobavit asi s kapitánem. Dobrá, díky moc, ať se dříš. Jo, za málo.